starém Bělidle. Babičko, víte, co říkal pan mlynář? Tahá Vilém babičku za sukni. Z dálky je slyšet kostelní zvon, to kmere staré lípy, to tepe zobákem datel. Nevím, miléme, co říkal, ptá se babička. Slepice protřevá i peří a líně zalejí do kurníku, po obloze krouží káň. Pan mlynář říkal, že Miloš Zeman je čurák, je to pravda, babičko? Ptá se Vilém ostýchavě, v králikárně dupou králíci. Ano, Viléme, je to pravda. Pan mlynář sleduje aktuální politické dění a v zásadních věcech se nikdy nemýlí, říká babička. U splavu ječí Viktorka, na střeše tlumeně vrkají holuby, zalezněné kopce sálejí omamnou vůni. Babičko, a je Miroslava Němcová čurá? Ptá se Adelka. I ta, Adelko, i ta. Toto je babička Hávou. Přichází kočka a skáče babice na klín. A co Dominik Duka, je čurák nebo není? Ptá se opatrně Jan. Jistě, že ano, typický, říká babička a hladí kočku. Taková boží krása vzniká obouzleně a rozhlíží se po okolí. Miroslav Kalousek je taky čurák, babičko, ptá se nesmělně Barunka. Ano, Barunko, ten stoprocentně, říká babička a zasmíne pozoruje západ slunce nad celým jedlem, naklíně jich spokojeně přede kočka.